Já, tak dík. Tak já asi jim říct chronu nějaký ten dosavadní situaci feminismu na tý autonomní antiautoritářský scéně, čili jako v podstatě klinika. My jsme, začnu jako od začátku tohohle roku, kdy my jsme jako náš kolektiv, jsme tehdy byli aktivní ve tehdy ještě feministické společnosti Univerzity Karlovy, teď už jen feministické společnosti. My jsme tady udělali debatu o feministickém aktivismu, na kterou přišla hromada lidí, tady prostě stály lidi v chodbě, kteří se tam nemohli dostat. A to nám ukázalo, že prostě tady ten zájem je o feminismus a debatu a debatování o těchto problémech. Hned potom začaly tady nezávislé na nás organizované přednášky od INR na téma feminismu, který ještě furt běžej. A právě jak jsme v tom byli, bylo nás pár jako hodně aktivních lidí, kteří ten feministický aktivismus chtěli hnát hodně doleva a právě vycházeli z téhle scény. Takže jsme začali dělat víc akcí tady. A tím jsme jako zjistili, že právě na téhle scéně je tady opravdu velký potenciál, že na rozdíl od nějaký mainstreamové společnosti, ale i když se vezmeme třeba tu jako akademickou obec, tak tady opravdu tady jsou lidi ochotní o tom debatovat, ale fakt to chtějí řešit tyhle ty věci. Takže jsme pak měli, organizovali jsme nějaký party na MEDŽ a pak to v podstatě jakoby zlatý hřeb naší aktivity ve FEMu byla potom demonstrace, jmenovalo se to Feminismem proti fašismu. A takže jsme prostě chtěli vzít feminismus do ulic, jsme se promenádovali Prahou, prostě měli jsme spoustu zajímavých transparentů, jeden z nich byl mrtvej šovinista, dobrej šovinista. A zrovna tenhle transparent prostě byl pak záminka, aby nás Univerzita Karlova plně vyhejtovala, že s náma nemá nic společného, že prostě je to nenávistný transparent. A v tom FEMu je to přece akademický spolek, takže tam většina členstva nejsou vůbec radikální, jsou od nějakých liberálních feministek, feministů, pak trochu doleva. Ale takže v podstatě se rozhodlo, že ten spolek se za to omluví, bude se distancovat od transparentu a tím to nějak jako skončilo. Pak se ukázalo, že rektorovi taky nejen vadil, že mu vadil mrtvej šovinista, vadil mu i riots not diets a smrt cis heteronormativitě. Takže ten problém jako byl hodně širší. Jo. To byl taky rektor, který mimochodem 2 roky seděl v porotě Miss UK, takže to mluví za hodně. No. Asi pár týdnů potom jsme založili tenhle kolektiv, jsme autonomní feministický kolektiv Nemravky. A my jsme už předtím dlouho uvažovali o tom, že to založíme, protože nám bylo jasný, že tu politiku, kterou chceme my dělat, prostě ve FEMu a na akademický budě dělat nemůžeme. Tam nemůžete přijít, že chcete zničit kapitalismus a patriarchát, protože to zní moc násilně a nevyzýváte lidi, aby si objímali a milovali. Právě, že jak jsem říkala, hodně těch akcí tady děláme na klinice, kde je tady to prostředí prostě k tomu strašně nakloněný. A je to tomu naklonění, protože feminismus je nedílnou součástí jakéhokoliv hnutí nebo nějakého boje za lepší svět, kde neexistuje hierarchie a žádný útlak. My taky jako vycházíme z anarchistického hnutí, takže náš feminismus je prostě spojený s odporem ke státu a k jakýmkoliv státním a náboženským institucím. Já myslím, teď abych to třeba porovnala s nějakým feminismem, se kterým se setkáme v nějakém veřejném prostoru. Tak když už se teda v médiích někde setkáme s feminismem a není to od antifeminismu, je to opravdu nějaký feministky, která si dokonce třeba říká feministka, když na to má odvahu, tak to většinou prostě končí, ty problémy, které se řeší, jsou v podstatě buď kvóty nebo platy. A to je strašně, to prostě, takhle,
Když se budou řešit kvóty, tak se vlastně řeší to, jestli vůbec potřebujeme víc žen v politice. A prostě a jak tam ty ženy dostat. Že a ty odpůrci kvót, teda ty budou říkat, no kdyby prostě ty ženský jako chtěli, tak se tam prostě půjdou do té politiky. Jako nebudeme jim přece pomáhat, to by prostě nebylo fér. Což je sám jako úplný blábol. Ale bohužel ty argumenty pro kvóty jsou někdy taky dost esencialistický. Oni říkají, no kdyby v té politice byly ženy, tak prostě oni jsou takový ty hodnější, oni by to umírnili, pak prostě budeme mít nějak, že by prostě 50% žen v politice a budeme mít lepší sociální stát, nebo co. A potom, když se řeší platy, tak jako my jako víme, že platy a jsou v kapitalistické společnosti nesmírně důležitý. A platová nerovnost prostě zasáhne jako, je to strašný handicap. Ale právě když se omezíme jenom na řešení platů, tak zaprvé furt fungujeme v nějakém rámci té kapitalistické společnosti. A podle nás, nebo vlastně podle mě, kapitalismus bude vždycky patriarchální. Teď tady zatím jsem taky mluvila v dost jako binárním jazyce, a teď jako když řeknu žena, tak tady termín žena se používá většinou pro člověka, který má dělohu a může rodit děti. Takže když se člověk nachází v situaci, že tu dělohu má a třeba se prezentuje jako žena, tak v kapitalismu vlastně má, bo kapitalismu v této společnosti má vlastně dvě volby. Buď prostě bude ty děti mít a tím pádem bude se potýkat s hodně nejistou sociální situací, nebo bude závislá na partnerovi, který bude vydělávat víc. A nebo bude tou cestou muže a bude dělat kariéru a prostě bude se nějakým způsobem se vzdá nějakým ne možnosti, ale prostě bude se muset nějak omezovat. A to nám prostě ukazuje, že pokud se člověk musí takhle rozhodovat, tak prostě v tomhle systému přece nechceme žít. No, a teď, takže to byl antikapitalismus. Teď ještě ve feminismu jako přímo v tom hnutí, tak jako, když jako to antiautoritářské hnutí je tady to nejlepší místo, jakoby, co se feminismu týče, tak přece tady jako jsou problémy. Jako tady na téhle scéně sexismus existuje. A myslím, že to tady všichni víme. Ale ten rozdíl prostě je v tom, že tady většina lidí prostě to se o tom bude bavit. A pokud se prostě tady, což tady se stává, jsou třeba případy nějakého sexuálního obtěžování, tak prostě jsou tady lidi, kteří to nechtějí tak zamést někam pod kobereček, ale prostě bude se o tom mluvit. A jsou vždycky konflikty, jako není to tady, že prostě všichni už víme, jaký to je, tak to bude, ale prostě vedou se o tom debaty nejenom takhle, když tady jako sedíme, když takových debat je taky hodně, ale baví se prostě o tom lidi úplně neformálně u baru a je to velký téma. Což je taky za problém v tom hnutí, tak je hlavně co se týče jakých organizací, tak často slýchám nějak, jako, že oni v té organizaci vědí, že feminismus je strašně důležitý, že se to musí řešit, ale že nejsou kapacity, což je úplně jako legitimní poznámka, protože jako moc nás není. Ale přece jen se to jako oni, když jsme založili kolektiv, tak nám lidi říkali, jo, chceme to s váma, chceme s váma spolupracovat, chceme prostě s váma dělat věci, ale předtím od nich ta iniciativa moc nešla. A já myslím, že se to docela dobře jako ukazuje na případu antifašismu, protože antifašismus je tady teď úplně jako nejvíc trendy, jako z dobrých důvodů. Ale někdy převládá takový názor, že prostě ten fašismus je teď ten největší problém, musíme řešit tohle. Prostě tohle se musí vyřešit a až se vyřeší fašismus, tak prostě můžeme pak jít dál. Jenže podle nás nemůžeme prostě jen bojovat proti fašismu.
nemůžeme bojovat jen proti kapitalismu. Protože fašismus, stejně jako kapitalismus, to je na nějaký hierarchii. Ale pokud teda zrušíme jednu hierarchii, tak tady furt nějaká zůstane. A ten například s tím kapitalismem, a což je třeba z nějakých marxistických pohledů je, že prostě musíme bojovat za to, za prostě zbourání kapitalismu a potom, až bude socialismus, tak prostě už budeme v pohodě, můžeme to řešit dál. Jenže jako, i když jsem jak řekla, že kapitalismus bude vždycky patriarchální, to neznamená, že socialismus nebude patriarchální nebo sexistický. Prostě musíme od začátku mít prostě na vědomí to, že tady existují tyhle ty nerovnosti, jako co se týče genderu a tenis, a řešit je taky v našich jako interpersonálních vztazích. Jako nejen to, nejen právě tyhle ty nerovnosti, co vycházejí jako z kapitalismu, jako dělba práce a jak tady zmínila Soňa, ale i to prostě, jak se organizujeme v těch našich nehierarchických autonomních kolektivech. Musíme mít vždycky jako na vědomí třeba jako pozorovat, jak moc se kdo vyjadřuje, jak kdo třeba se nakonec vždycky stará o jídlo, nebo kdo vždycky prostě někde něco prostě uklízí, kdo dělá takový ty jako podřadný trochu práce, do kterých jako jsou vždycky socializovaný lidi, co se prezentují jako ženy, bych tak řekla. No, takže jako abych to tak shrnula, tak prostě podle nás si feministky a feministi musí najít nějakou cestu do toho autonomního hnutí, protože pokud necháme ten feminismus, i když jako je hodně marginální i v tom mainstreamovém prostoru, tak to bude ten liberální feminismus, který je kooptovaný kapitalismem a který tím ztrácí svůj revoluční potenciál. Takže prostě musíme budovat ten feminismus tady, v tomhletom hnutí. Což jako přináší taky tu problematiku, že přece jen jsme tady jako malá parta, je to prostě jedna velká skupina na Facebooku v podstatě. Ale zase musíme jako realistický. Tady je nejlepší základ. Tady je základ, kdy prostě budeme řešit i ty mezilidský vztahy, jak ten sexismus projevuje v nich. A z toho pak můžeme stavět dál, aby ta revoluce prostě byla feministická.